před. Jedu. Leťo, leťo, hej, hej, hej. Klidu, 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 váš čas. Váš čas, klidu, klidu, klidu. A je Pavel, ohni mu tam má, ohni mu tam. Takže na dráze máme 22. účastníka dnešního měření sil, a to Přetichova Havlíka ze Studenky. Na start se připravuje Adam Honos, taky ze Studenky, který má ještě 4 minuty a 5 vteřin času. Po něm se připraví Honza Hašler, Zukovič, nejstarší dnešní účastník. Tak jak se nemá říkat u žen, kolik má roku, tak taky to neprasknu, protože má 46. No a potom nastoupí Milan Ondrušek, Zukovič a Lukáš Potrec na závěr ze sedmi. Tak omlouvám se, Martin Ondrušek, já jsem to slet. Adame, 3 minuty. Minuta do startu.